přichází smutnější část dnešního programu, a to je loučení s třídou 9A. Naše cesty se brzy rozdělí a bohužel už nastal čas se rozloučit. Pojďte si s námi zavzpomínat. Magdalena Čejková, Střední pedagogická škola Boskovice, obor předškolní a mimoškolní pedagogika. Jakub Svoboda, Střední škola technická a dopravní, Gustava Habermana Česká Třebová, obor mechanik elektrotechnik. Adéla Kořisková, obchodní akademie Svitavy. Jonáš Adámek, Střední škola automobilní Ústí nad Orlicí, obor dopravní prostředky. Lucie Janoušková, Střední škola zemědělská veterinární Lanškrom, obor agropodnikání. Tomáš Tocháček, Střední odborné učiliště Svitavy, obor mechanik řetězovač. Vendula Pavlišová, soukromá střední odborná škola Trading Center Litomyšl, obor ekonomika a podnikání. Ondřej Tichý, Střední škola automobilní Ústí nad Orlicí, obor automechanik. Tereza Lipská, Střední škola obchodní a služeb SČMSD Polička, obor kosmetička. Tomáš Terenčák, Střední škola technická a dopravní Gustava Habermana Česká Třebová, obor informační technologie, vývoj aplikací. Karolina Aldorfová, Střední škola umělecko-průmyslová Ústí nad Orlicí, obor grafický design a animace. Hanna Barborková, Gymnázium Polička. Matouš Báča, Gymnázium Polička. Zuzana Oskoripová, Střední odborná škola, Střední odborné učiliště Polička, obor cukrář. Radim Bárta, Střední odborné učiliště Svitavy, obor instalatér. Nikol Marková, Střední škola zemědělská a veterinární Lanškron, obor agropodnikání. Tomáš Svojanovský, obchodní akademie Svitavy. Klaudie Emilie Nátová, Střední škola obchodní a služeb Polička, obor kadeřnice. Bohužel se nemohla vystavit. Denisa Krátká, Střední škola obchodní a služeb Polička, obor veřejnoprávní činnost. Tomáš Zíka, Střední odborné učiliště Svitavy, obor mechanik seřizovač. Kateřina Pelcová, Vyšší odborná škola pedagogická a Střední pedagogická škola Litomyšl, obor předškolní a mimoškolní pedagogika. Patrik Mikoli, Střední průmyslová škola elektrotechnická a Vyšší odborná škola Pardubice, obor informační technologie, vývoj aplikací. Jana Pulpová, Stálena Zoše Felberová. A Jana Ovadová, Stálena Zoše Felberová.
této cestě doprovázeli. Proto, až uslyšíte své jméno, tak se prosím dostavte na pódium. Děkujeme paní učitelce Vlčkové za krásné uvítání ve škole, za to, že nás naučila číst, psát a počítat a za to, že nám pomohla zvládnout první 2 roky na škole. PS, na Miladu a její chalupu nikdy nezapomeneme. Tak to jsou moji prvňáčci Veselé pastelky. Škoda, že nejsou dneska oblečeni do veselých barev, ale to nevadí. Veselé pastelky mám tady, takže tady jsou pro mé veselé pastelky. Tak, my jsme se viděli minulý týden, jsme se sešli, my jsme si zavzpomínali na první třídu. Byla to báječná, zajímavá cesta, opravdu barevná. Takže doufám, že na ně nezapomenou. Bylo to takové dojemné setkání. Já jsem jim připravila ještě tady takové drobnosti, i takový krátký text, pozdrav a poděkování. Kdybych to tady měla číst, tak bych zabrala asi 2 minutky, ale oni si ho přečtou potom doma. Jo? Slibujete, že si přečtete, co jsem vám napsala? Ano? Tak jo, tak se mějte moc hezky. Chtěli bychom poděkovat i paní asistence Hrdinové za to, že to s námi skvěle zvládla. To máme připravený vůbec. Děkujeme za krásný začátek 3. třídy paní učitelce Ryšánkové a za to, že s námi vydržela i dobu covidu, i když to nemuselo být nikdy náročné, než jsme si na to všichni zvykli. A nebojte, už vás žlučit nebudeme. Děcka, ve 3. třídě jsem přebrala takové micánky. V 5. už jste byli micani a dneska jste takový úžasný mladí lidi. Já vám moc krát děkuju. Děkuju za takové hezké mluvení a zažijte si krásný začátek. Něco skončilo, ale ještě něco hezčího začne. Děkujeme paní asistence Palové za vždy pozitivní náladu, kterou nám vždy předala. A za to, že byla spíš naše kamarádka než asistentka. A na její hlášku Tišenko nikdy nezapomeneme. Bohužel se nemohla dostavit. Děkujeme paní učitelce Daně Machové za skvělé hodiny tělocviku a za to, že bez ní bychom doteď neuměli hrát vyvíjenou. Moc krát děkujeme paní učitelce Karolíně Tomšu za tu chvíli, co s námi strávila a za všechny ty starosti, které s námi musela prožít. Bohužel se nemohla dostavit. Já to mám trošku náročnější, protože mám venku kočárek. Já bych vám strašně chtěla poděkovat za měsíc a půl, kdy jsem vám dělala i třídní učitelku. Byla to horská jízda, nadávkovali jste mi vrcholky i pády a bylo to úplně skvělé, já vám za to moc děkuju. Paní učitelce
Práskalové děkujeme za to, že nám všem poradila s výběrem škol, za to, že s námi vydržela náš 7. ročník a za zvládnutí našich začátečních pubertárních nálad a za to, že v ruštině nás byla vždy velmi vhodná. Děkujeme paní asistence Plevák za to, že nás vychovala a za to, že k nám byla vždy upřímná. A taky za to, že díky vám něco umíme, protože taháky by přes vás neprošly. Paní učitelce Dobešové bychom chtěli poděkovat za všechno, co nás naučila. Vaši trpělivosti si moc vážíme a na skvělé hodiny chemie a fyziky budeme vzpomínat. Děkujeme panu učiteli Vrbovi za pomoc s výrobou třídních mikin a za naučné hodiny informatiky. Paní učitelce Výškové děkujeme za přírodopis v 9. třídě a hlavně za sportovní akce, na které s námi vždy jezdila a podporovala nás. A za naše umístění na nich děčíme hlavně vám. Já vám moc děkuju za ten jeden rok, co jsme společně mohli strávit a děvčatům za ty sporty a bylo to super, protože nejste žádný balvani. Děkujeme panu učiteli Kopeckému za skvělé hodiny tělocviku a doprovázení na sportovní akce. A za hodiny sportovek, na které jsme se vždy těšili. A za to, že jste se s námi vždy bavil jako s kamarády. Šafářové za propočítané hodiny matematiky, za to, že jste s námi měla trpělivost u tabule, i když někteří z nás neměli ani páru, o co se jedná. A víme, že jste to s námi neměla vždy jednoduché. A hlavně moc děkujeme za ranní přípravu na přijímačky, díky které jsme to všechno zvládli.
Paní učitelce Černé bychom chtěli poděkovat za naučné hodiny fyziky, při kterých z nás odpadl stres, až když zaklapla tablet. A také bychom jí chtěli poděkovat za ranní doučování z matematiky. Děkujeme panu zástupci Jiřímu Petrovi za hodiny robotiky a za skvělý lyžák, který jsme si všichni moc užili, a za to, že nám vždy se vším pomáhal. Držte se, hlavně jak jste zdraví, ať se vám daří a nezapomeňte na nás. Panu učiteli Navrátilovi bychom chtěli poděkovat za hodiny tělocviku, při kterých jsme se vždy nasmáli, a za to, že jsme si s vámi mohli povídat o všem. Děkujeme i paní učitelce Jílkové za krásné výlety, které nám pomohly nahlédnout do minulosti. A za naučné besedy a za to, že perfektně víme, jak to dříve bylo. Paní učitelce Kembické děkujeme za skvělé vysvětlení výchovy ke zdraví v 6. třídě a za úžasné hodiny angličtiny, které jsme měli sice v malém počtu, ale i tak jsme se na ně vždy těšili. Děkujeme paní učitelce Dosedělové za užitečné hodiny občanky. Děkujeme i paní učitelce Mlatečkové za perfektní hodiny angličtiny. Teplé, děkujeme za skvělé zastoupení paní učitelky Dobešové. Já se bohužel nemohla vystavit. Paní učitelce Kristýně Tomšů děkujeme za to, že nám zpříjemnila výtvarku a výchovu ke zdraví a že byla vždy milá a trpělivá. Chtěli bychom poděkovat panu učiteli Dědičovi za pokřtění naší bývalé třídy plivancem na zem a za to, že díky vám chápeme přírodopisný zeměpis. PS, na vás jsme se vždy těšili, i přesto, že vaše zápisky nešly nejen přečíst, ale ani stihnout napsat.
Drábkové za to, že měla trpělivost při učení větných členů, které nakonec už docela umíme. A největší díky za to, že jsme se díky vám dostali na naše vysněné školy, protože češtinu jsme díky vám zvládli levou zadní. A přes všechny tyto těžké úkoly nám zbyl čas i na to si s vámi popovídat. Stále se to i dělíce, což nebývá zvykem, takže toho si fakt cením. Chodila jsem k vám ráda, budu na vás fakt vzpomínat, myslet. A přeju vám, abyste se všude tam se teď roztrhnete, cítili dobře, abyste si splnili svoje sny a už nepodceňujte souhrnné testy. Také děkujeme paní učitelce Ancinové za užité hodiny pracovní výchovy a za trpělivost při hraní zamrzlíka v němčině, u kterého jsme se většinou vůbec nic nevěděli. Děkujeme paní učitelce Sejkorové za hodiny hudební výchovy. I panu učiteli Dostedilovi za hezké hodiny informatiky. Děkujeme paní učitelce Drábkové za skvělé hodiny občanky, za to, že jsme se s ní mohli vždy na všem domluvit a za to, že k nám byla velmi chápavá. Poděkovat všem paní vychovatelkám, které se podílely na naší cestě touto školou. Bohužel se tam nemohli dostat. Děkujeme naší paní asistence Janě Tulpové za to, že to s námi vydržela a za to, že nám vždy ze vším pomáhala, i když nemusela, a za to, že při nás vždy stála. Největší díky patří naší paní učitelce třídní Janě Ovadové, se kterou jsme byli s menší pauzou od 6. třídy. Moc ji obdivujeme, že vše zvládla a vrátila se za námi v plné síle a dovedla nás až do konce. Velmi děkujeme naší paní ředitelce Janě Pazderové za příjemné a volné hodiny, při kterých jsme se vždy pěkně popovídali. A za to, že díky vám máme nejhezčí školu ve Svitavách. Co ve Svitavách, ale úplně nejhezčí školu na celém světě.
Já bych vám chtěla všem říct, a teď bych chtěla, aby tady bylo chviličku ticho. Děti, posloucháte teďka chviličku, protože vy teďka sedíte na těch sedadlech a za chvíli budete tady stát. A tito krásní mladí lidé na prahu dospělosti, opravdu vám to dneska všem moc sluší, mají svůj život před sebou a my všichni tady, rodiče, pedagogové, všichni žáci vám přejí, aby se vám dařilo, abyste ve svém životě dosáhli všeho, čeho chcete, abyste byli zdraví, to je to nejdůležitější, a měli sílu na to dělat věci, které fakt v životě moc chcete, a udělejte. Vždycky se říká, že vy máte tolik síly, opravdu v sobě tolik síly, které ani nevíte, že máte, a zvládnete to. Všechno, co chcete v životě, určitě dokážete. Děkuji moc za kytičku, děkuji za ty poděkování pro učitele, je to pro nás velmi dojemné. A vzpomeňte si, že jste na Felberku chodili na základku. Přijďte se za námi podívat, ať víme, jak se vám daří. A vzpomínejte na nás na spolu. Děkujeme. Část, a to je prezentace fotek třídy 9A. Naše cesty se brzy rozdělí, proto je čas se rozloučit. Pojďte si s námi zavzpomínat. Know that you feel somehow. You're the girl
the ground. He said, I'm gonna buy this place and watch it fall. Stand here beside a baby in the crumbling walls. Oh, I'm gonna buy this place and start a fire. Stand here until I fill all your heart's desires. Because I'm gonna buy this place and see it burn. Take back the things it did to you in return.